před hotelem Voskolo Prák a jezdí tady auta a tramvaje, tak doufám, že to moc neruší. Jo, a jdeme dovnitř, za chvilku začíná blogerka roku. Tak se těšíme a jsme napjatý a zvědaví, jak to dopadne všechno. Dobrý den, už jsme tady s holkama. Zajďo. Ječa, konečně jsem splnil můj sen a jsem ve vlogu Cup of Style. Jo. Na to jsem se těšila celý večer. Tak vidíš, ještě určitě bude. Tak jo, tak já všechny zdravím. Jsme tady s holkama smějovat Barčo. Už jsme v sále za chvilku, bude vyhlášení. A máme tady vedle další blogerky za náma. Všude okolo jsou prostě samý blogerky nebo videoblogerky. Za sebou máme Natálku. Já jsem zase šla za Luzku. S Klárkou. Mojí kamarádku. Kala večer blogerka roku 2014 přichází zahájit interpret, který se od své semifinálové účasti v soutěži Československo má talent v roce 2011 stal úspěšným hudebníkem s téměř 6 miliony shlédnutími svých videí na YouTube. Zítem Zrska přivítejte Pavla Caltu! Doufám, že ji zase jednou potkám, interáty na všechny portály dám. Snídám, jestli byste ji stále mám, kvůli něj jako hlavě Gatsby party pořádám. V kategorii videoblogerka roku bylo nominováno těchto 10 finalistek. Shopaholic Nicole, Nici Koderová, Svět podle Lou, Terry Blitzen a Cup of Style, Style with me. Mama Lifestyle, Petra Lovely Hair, Get the Look, The Teen Girl Looks. Dámy a pánové, je mi velkou ctí vyhlásit první cenu této velké události. Vyhrává Terry Blitzen! Terry Blitzen! Tady se Hodrnová skupu založila v květnu roku 2013. Tahle mladička dáma ve svých 14 letech se píší téměř 100 tisíci odběrateli svých videí na YouTube a její videa byla přehrána více 7 milionkrát. Její poslední videoblog vás zavede na výlet do Barcelony. Získává od našich partnerů workshop od České tiskové kanceláře, šlonek před kamerou a mikrofonem. Víkendový pobyt v luxusním hotelu Vitruše, který získá i blogerka umístěná na druhém místě. Také dárek od Amoru, který získávají všechny finalistky. A co je důležitý, dej tu trofej! Tak, jedno místo, dámy a pánové, velký aplaus. Historicky první vítězka a samozřejmě velké poděkování Pavla Calta, který předal tu krásnou cenu. Teresko, pojď tady takhle dopředu, ať na tebe všichni dobře vidí. Tak, protože už je večerní hodina, moc rád ti předávám slovo. Já teda vůbec nevím, co říct, protože jsem to jako nějak neplánovala. A jediný, co asi můžu říct, je, že se mi fakt hrozně moc chce brečet, ale mě by vyplavaly čočky, takže nemůžu. A asi děkuju, no. Dámy a pánové, velký aplaus. Dáme první letošní vítězku v kategorii video. Jí získala Terry Blitzen! V kategorii Live bylo nominováno těchto 10 finalistek. Chci se cítit a být fit. Devi, Bloges Robes, Život podle Lucie, Lucie Living, U nás na kopečku, Teresa in Oslo, Zorka Hejdová, Angel Inspiration by Lucy, Sexy Mamas. Dámy a pánové, vítězkou kategorie Live se stává dáma, která má názvu Město a je to Teresa in Oslo. Teresa in Oslo, Teresa Salten,
jejího oslavu třeba teprve druhé narozeniny, miluje psaní 14 svého bobu, se snaží přinést radost a životní inspiraci. Svůj životní příběh používá jako inspiraci pro ty, kteří si chtějí jít za svými sny a potřebují tak trochu nakopnout. Zajímavý měla včerejší status na Facebooku mírně nervózní Teresa in Praha. To je nový přeměnování na dnešní večer. Vopodem získává tuhle krásnou cenu, kterou je trofej blogerky roku. Ivana Martinová k tomu navíc předává poukaz, tomu má stát v hodnotě 30 000 korun. Přichází taky brand manager společnosti Harman Triko Pavla Ševčíková, která přináší dárkový balíček s výrobky RIA, který získávají všechny finalistky. To si zaslouží potlesk. Dále přichází marketing manager společnosti Bubble Loči Petra Franková s poukazem v hodnotě 1000 korun do Bubble Loči. Vítězka navíc získává víkendový pobyt v luxusním hotelu Větruše, který získá i blogerka umístěna na druhém místě. A také dárek od Avonu, který získávají všechny finalistky. To je spousta cen, kterou jsme připravili pro naši milovanou Terezuin Oslo. Tak, Terez, můžete zatleskat, klidně, pojďte, klidně, pojďte to klidně, je to její večer. Vítězka právě kategorie, které si dovolím předat slovo. Mám to držet, budu držet. Ne, já to budu držet, jsem Stojan. Tak já jsem teďka na vážkách, jestli mám mluvit česky nebo norsky, protože když budu mluvit česky, tak mi manžel nebude rozumět. Ale já si to zkusím té češtině. Já bych hrozně ráda poděkovala všem čtenářům, kteří pro mě hlasovali. A moc si toho vážím a budu psát dál. Běžte si za svými sny, všichni. Stojí to za to. Obrovská gratulace. Dámy a pánové, se svými cenami profilí a taky titulem blogerka roku v kategorii Live. Teresa in Oslo. V kategorii Objev roku bylo nominováno těchto 10 finalistek. Dna Tynes. Romania, La Fashion, The Taste of Violet, Sobby, Smooth Cooking, Mystic Lipstick, Berka Block, Like Lady, Mama Life. Já bych jenom vítězce doporučoval, aby to jojo nekombinovala s Ugem. A tou vítězkou se stává Dne Tynes. Vítězkou se stává blogu Dne Tynes. Natálie Kotková bloguje od půlky dubna letošního roku. Její poslední blog vám poradí, jaké jsou trendy letošního podzimu, ve kterých nechybí klobouk, který dnes sice není, ale je to tím, že jsme vevnitř. Samozřejmě tady jsou ty krásné ceny. Předáváme roční pitný režim s Ugem. Dále samozřejmě předáváme trofej blogerka roku a k tomu poukaz na 500 sáčků jojo bonbonů. Vítězka dále získává víkendový pobyt v hotelu Větruše, který získá i vlogerka umístěna na druhém místě. A také dárek od Avonu, který získávají všechny finalistky. Dobrý večer, Natálie. Dobrý večer všem tady. Předávám vám slovo. A držím mikrofon, samozřejmě nemusí to vkládat. Děkuju moc. Já teda asi chtěla znovu poděkovat, protože doopravdy vlogu půl roku, takže to je pro mě čest tady být. Taky se těším na 500 bonbonů. To se mi hodí, začnu asi jíst pořádně a kombinovat to nebudu. Děkuju za radu. A děkuji ještě jednou za všechny ty hlasy, pak si to ocením. Obrovská. Jen tak dál, držíme palce. Objev roku a vítězka ještě jednou bude na dnes. Vítá mě, vítá svět prázdných rán. Svítá, já vnímám. I Beauty bylo nominováno těchto 10 finalistek. Kiss Book, Svět podle Lou, Růžový chroust, Beautypedia by Aya, Petra Lovely Hair, I Love Makeup, Hany Brokolice, Ordinary Life, Get the Look, Petra Instead of Style. Tak vítězkou kategorie Beauty se stává Petra Lovely Hair. Na téma bílé oči, ty řetízkový, co?
Vítězka získává hodnotný dárkový balíček od společnosti Avon. Dále přichází marketing manager Herbadem Zuzana Zemanová přinést poukaz v hodnotě 5000 Kč a výběr bylinných produktů právě od společnosti Herbadem. Dále získává dárkový balíček od firmy Dokonalé vlasy, víkendový pobyt v luxusním hotelu Větruše, který získá i blogerka umístěná na druhém místě. No a krásné ceny získávají ostatní finalistky kategorie Beauty, a to dárek od Avonu, exkluzivní balíček produktů Herbadem a dárek značky SE. Dobrý večer. Dobrý večer. Opět po roce. Vybavuju si tu situaci před rokem. Já jsem úplně v šoku. Já teda musím říct, že jsem s tím vůbec nepočítala, že bych jako letos se umístila nějak takhle. A je to teda hrozně, hrozně úžasný a já vůbec nevím, jako co mám říct, jsem úplně z toho vykolejená. A fakt se mi to nezdálo ani v nejdivočejších snech. A to musím říct, že někdy jsem tady docela dobrý věci teda. takže já bych chtěla všem hrozně moc poděkovat. Jsem strašně ráda, že mě takhle podporujete. Děkuju všem, kteří sledují blog, můj videa, kteří mě mají rádi. A budu se snažit vás nesklamat i nadále. Děkujeme a ještě jednou velmi děkujeme. Vítězka kategorie Beauty Petra Lavliher. V kategorii Food bylo nominováno těchto 10 finalistek. Menu domů. Kuchařka pro dceru. Kitchenette. Veganotik. Max kuchyni. Laskominy od Mariny. Kitchen Story. Popečeníčko. Majolie Cuisine. Delicious Blog. Překvapivě to bude blogerka Menu domů. Jmenu domů, Veronika Kropo-Potešová obahuje svůj titul z loňského roku. Její bod dostal koncentří na nový grafický celek, zároveň se může pěšit i zkus novou knižní kutaskou Jmenu podle Koko. Z jeho blogu doporučuji vyzkoušet její aktuální recept a toho akřílka a cibulové kroužky. Tak samozřejmě dostává od našich partnerů krásné ceny. Je to nádherná cena, samozřejmě trofej, dále návrh spolupráce s magazínem Gusto, poukázky na nákup v hodnotě 10 000 Kč, dobili wellness pobyt v hodnotě 8 000 Kč, který vítěz se věnuje Activia. Blogerka, která se umístila na druhém místě, také získává poukaz na nákup dobili v hodnotě 5 000 Kč a blogerka na třetím místě poukaz k nákupu dobili v hodnotě 3 000 Kč. Víkendový pobyt v hotelu Větruše získává dál také vítězka na druhém místě, také dárek od Avonu, který získávají všechny finalistky, dárková taška z naší Activia, neskutečný kolice vnášíme. Tak a já samozřejmě předávám naší obhájkyni vítězství slovo. Jak jste to myslel s tím, že čím je to ošklivější, tak tím je to sledovanější? Čekal jsem se, že se to někdo chytne. Každopádně, no, ještě aby ne. Je pravda, že když jsem sledoval včera ten nádherný koncert těch křidílek, no, tak jsem měl chuť si pro ně někam skočit a udělat si je. No tak co to bylo za kec? V tomto případě to samozřejmě neplatí. Děkuji. Mě by zajímalo jenom, kdy jste měli doma ty křidílka pálivý. Prosím, kdy? Ano. Kdy jsem je dělala? Ano, kdy jste měli? Minulý týden. Minulý týden, tak vidíš, tak ano, to bylo zavádějící, že to bylo předevčírem pořádku. Ale potom se to musí uploadovat, ještě se to musí zepsat, nafotit a tak. Strašně moc práce, která nádherně vyšla. Opět obhájení, předávám slovo. Tak budete držet teda. Budu držet. Já jsem na to minulý rok dostala krabičku a skoro mi to z té krabičky slítlo, tak teďka jsem to dostala bez krabičky, asi je to lepší věc. Já bych chtěla poděkovat a já budu dělat toho goťáka zase, jo. Já jsem to opravdu nečekala, protože mně připadalo jako trapný, že by mi to někdo dal podruhý. Ale zjevně nemělo a o to víc si toho vážím, protože jednou to vyhrát, to je krásná věc. Ale obhájit to je věc ještě mnohem hezčí, takže já bych moc chtěla poděkovat internetové televizi Stream.cz, kde mám ty videa, o který tady jde a který si myslím ty čísla taky dělají. A následně i Smartpressu, se kterým jsem vydala momentálně tu kuchařku, o který jste tady mluvil. Obrovská gratulace. Dámy a pánové, vítězka kategorie Food. Veronika Kropo-Potešová, Menu domů. V kategorii Fashion bylo nominováno těchto 10 finalistek. A Cup of Style, Everyday Runway, Vogue House, Style Cookbook, AV Freedom, Boo Needs New Shoes, Heels in Prague, Chick Chicks, Cheese and Salami, Glamazon Blog. Přihlásila by si se vlastně nedal vlastně přihlásit, ale byl by si rád, kdyby si byl nominovaný do blogera roku?
Samozřejmě. Já jsem hodně soutěžní typ a takže já miluji jako jakýkoliv věci, kde se dá něco vyhrát nebo něco soutěžit. A nevadí mi, když prohraju, protože se o to víc snažím, takže určitě jo. Jinak bych možná ještě rád řekl, jestli teda můžu. Ne? Nebo už mluvím. Povídej. Já jako tak jako obecně bych ještě chtěl k tomu blogování a proč jsem s tím vůbec začal. Že si myslím, že to je takový vlastně moderní médium doslova. Já si myslím, že každý bloger je prostě médium dneska a má obrovský zásah. A je to jenom jako na něm, jak moc to využije, jak moc je kreativní. Ale i proto bloguju vlastně, a protože mi přijde, že to, co se dá těm lidem vlastně takhle zkázat, je úplně úžasný. Je to nezávislý na jakýmkoliv rádiu, na jakýkoliv televizi, na všem, víš co, prostě a funguje to. Vidíte to sami, takže dělejte to dál a dějte to nejlíp. Takže. Přátelé, a teď byste měli všichni vstát a skandovat. Jo, my to dokážeme, budeme lepší. Předáváme cenu, je to samozřejmě tahle nádherná trofej. Dále zveme sem k nám na pódium zástupce společnosti Olympus. Přichází marketingový ředitel pan Josef Olšavský, který předává nejnovější fotoaparát Olympus Pen EPL 7, který je skutečným kanotem, je lehký, můžete ho mít neustále u sebe a tvořit profesionální snímky, kdy se vám zachce. Blogerky, které jsou umístěné na druhém a třetím místě, získávají poukaz k nákupu od Olympusu. A pozor, navíc není to všechno. Ještě předávám slovo. Já bych chtěl ještě říct, že Olympus nabízí všem 60 blogerkám zapůjčení tady těch stylových fotoaparátů Olympus Pen a OMD na měsíc zdarma, fotografický workshop s profesionálním fotografem a samozřejmě možnost další spolupráce. Blahopřeju. Obrovská gratulace, vítězka a všechny finalisty se odnesou přímo z dnešního večera vodní kousky od Vizer. Vloggerky budou mít možnost se vybrat z toho šatníku, který jsme sem dovedli. Zhruba 21:30 to tam bude a bude strašná hrabárna, můžete si to rozdát. Dále všechny finalistky také získávají poukaz v hodnotě 1000 korun k nákupu do obchodu stylago.cz, víkendový pobyt v luxusním hotelu Větruše, který získá i vloggerka umístěna na druhém místě a taky dárek od Avonu. Holky, podívej se, jak oni si ten šepot, tak první jsme vyhráli, jo, ještě. Tak holky, já vám předávám slovo. Děkujeme, my se to asi podržíme sami. My jsme strašný trémistky, úplně se nám tady klepou ruce, když to tak možná z toho blogu nevypadá, ale strašně my jsme chtěli poděkovat za všechny hlasy i ostatním blogerkám, vlastně tady jsme strašně rádi, že vás zase vidíme. Sice se vydáme čas na nějakých akcích nebo tak, ale je to úplně krásný. A já už předám slovo Luce. Jo, já si myslím, že už tady bylo řečeno všechno, my jsme hrozně rádi. Je to úžasný pocit vlastně obhájit titul blogerky roku a děkujeme moc. Jedna taková postech. Oni holky říkají, že jsou strašně stydliví. Podívejte se na jejich blog a nevím, co teda společně se stylostí, že stojíte na zastávce tramvaje v okolo 50 lidí. Tak zrovna stojím na zastávce a jedu na oděvní kurz a je to strašně super a okolo lidi samozřejmě koukají. Co na to říkají ty lidi? Dají se s vámi někdy do řeči? Ne, to lidi nic neříkají naštěstí. Kdyby začal něco říkat, tak to já asi přestanu dělat. Ale ono je to trochu něco jiného, takhle to dělat venku, anebo takhle, když na vás přímo kouká 60 lidí. Ale. No. 180 je tady dneska. Skvělý. Skvělý, lepší, vej. Trojnásobná tréma. Dámy a pánové, velký aplaus ještě jednou. Vítězský kategorie Fashion Expo Style. Přátelé, teď uvidíte, že to není na playback. Je to všechno živě. Pan Kristol! Ještě chviličko, počkejte, prosím. Ne, já bych jenom rád... Jenom rád řekl, že to, že... ještě jednou děkuju, že tady můžu být a jako za pozvání. Opravdu chci se to naučit a budu to pokračovat. Jenom jste věděli, že kdyby náhodou někdo po tom mým dvousongovým vystoupení měl třeba zájem říct nějaký rady nebo tak, budu rád. Jinak je to song, ve kterém jsem měl ve videoklipu taky blogerky, takže to jsem měl. Tak
už je po vyhlašování. A my vám hrozně moc chceme poděkovat. Děkujeme moc krát za to krásnou oceněníčko. Protože bez vás by to vůbec nebylo nikdy možné. Takže hrozně moc děkujeme a jsme hrozně vděční. A máme tady ještě další vítězku. Děkujeme. Jste nejlepší. Gratulujeme, Pétě. Děkuju, já mám strašnou radost a jsem z toho hrozně dojatá a jsem strašně překvapená a je to úplně úžasný. A já vám taky gratuluju a moc jsem vám fandila. Děkujeme. Blogerka roku. Blogerka roku. Děkujeme. To jo, mohla bych. Držíš gratulovat. Ahoj, děkuji. Mězně gratulovat. Ahoj. Holky, už se spou. Ne, nebudu říkat, kolikátej je. Kolikátej palíček jojo bombonu. Jojo bombonu, již mám jedných na štěstí. Ale to já spíš tady ty trezeříčky. Pokochejte se. Já se nezamá, tak tam potává. Takovou smradu. Co se cítí? Slyšíš se taky to akorát jako podně. Jdeme domů, byl to krásný večer, hrozně jsme si dobře povídali s holkama, jak blogerkama, tak youtuberkama. Máme zase nový kamarádky známý. A jedeme domů, viď Niky? Ano. Děkujeme moc za hlasy ještě jednou. A budeme se snažit pro vás dál natáčet videa a psát články. Dobrou.